jako svině, bacha. Pravá 1, levá 3 dlouhá a 40. Levá 3. Pravá 3, bacha na to, váže pravá 6. Horizont, 50, horizont, pravá 1, bacha na to, pravá 5. Levá 4. Pravá 3, 80. Levá 1, horizont, 80, pravá 2, 100, horizont, levá 2, 80, horizont, váže pravá 2, horizont, váže pravá 3 a prodat, levá 2, pravá 2, bacha na to, a levá 9, úzká kouže, levá 2, 80, levá 2, 80, levá 2, dlouhá, horizont, 80, pravá 4 a kouže jako svině, bacha na to, 100, levá 2, dlouhá, horizont a kouže jako svině, bacha na to, 80, pravá 1, levá 2 a prodat, pravá 1, opravu a levá 2, 80, bacha na to, levá 4, bacha brzdy koužou, 100, levá 1, pravá 1, dlouhá, horizont, polevu, levá 1, 50, bacha na to, pravá 5, 100, pravá 4 a kouže jako svině, bacha na to, 100, levá 2, 80, bacha na to, levá 2, pravá 5, levá 1, horizont, bacha na to, levá 5, 1, 100, pravá 1, pravá 2, levá 2, 1, 80, pravá 1, bacha na to, levá 4 a prodat a kouže jako svině, bacha na to, pravá 3, dlouhá, 80, levá 2, 100, pravá 1, levá 2 a prodat, 80, levá 1, pravá 1, dlouhá, 100, pravá 1, 150, bacha na levá, pravá 6, úzká kouže, 100, pravá 4 dlouhá, popravu a 50, pravá 1, 150, levá 3, váže, levá 5, můstek bacha to vynáší, 80, bacha na to, pravá 5, 80, levá 6, úzká kouš, můstek bacha 80, bacha na to, levá 1, váže pravá 5, 8, horizont, levá 3, levá 5 a 40, levá 1, pravá 4, 50, bacha na to, pravá 5, 8, váže pravá 9, kosa, 40, a levá 9, úzká kouže, 50, horizont, levá 1, pravá 2, 8, pravá 4 to vynáší, bacha na to, pravá 5, levá 6 a prodat, bacha na to, pravá 6, 8, levá 4, dlouhá, polevu, 40, levá 3, 50, pravá 3, dlouhá, váže pravá 3, 8, bacha na pravá 4, váže levá 5 a prodat, 100, bacha brzdy koužou, váže levá 3, 80, pravá 4, dlouhá, polevu, pravá 4, bacha brzdy koužou a prodat, 80, levá 3 a prodat, polevu, 100, levá 1, 80, levá 2, 50, bacha na to, levá 3, 80, levá 1, 80, pravá 1, 80, bacha na to, váže pravá 5, 80, horizont, 150, levá 2 a prodat, 80, pravá 2 a prodat, levá 2, dlouhá, polevu, 40, bacha na to, pravá 3, bacha brzdy koužou, 150, levá 3 dlouhá a kouže jako svině, bacha na to, levá 3, pravá 4 dlouhá, 100, bacha na pravá 6, 100,
dlouhá a 200, levá 2, polevu, 100, bacha na levá 3, polevu, levá 1, dlouhá, 100, levá 2, 150, levá 1 a 200, bacha na pravá 6, dlouhá, 150, pravá 1, horizont, 80, levá 2, 100, bacha na a levá 9, dlouhá, polevu, 150, pravá 1, váže pravá 9, kose a 200, a levá 9 a prodat a 200, pravá 1, váže pravá 9, kose 50, levá 3, 80, bacha na to, levá 4, úzká klouže, můstek bacha po levá 5, 100, pravá 4, 40, levá 6, dlouhá, pravá 5, dlouhá, popravu a 100, levá 5, 1, 100, pravá 4 a prodat, polevu, levá 3, dlouhá, pravá 2, dlouhá, 100, bacha na to, pravá 2, úzká klouž, popravu a klouže jako zvině, bacha na to, 50, bacha na to, pravá 1, váže levá 6, 8, 40, dobrý. Ty vole, teď jsme to teda úplně provrkali. To máš jedno. Ale jsme si zase.